Tak. Slovo na 3 písmena mám. Nejkyselější ovoce, tak. Sklapni. Deka. Něco si vyžehlím. Tak. Zapojíme to. To vůbec nehřeje. No, tak utěrka. Tak, a jdeme. Tak, česká pornoherečka, Monika Pínias. Ano. Řeka na 7. To máme. Pražský hrad. Ruské ne. Tak. Reportér TV Prima. Máme. Nejposlouchanější liberecké rádio. Rádio Kontakt. Tak. To je hlavolam, to je hrozný. Jak mám vědět? Halina Pavlovská. Řeka. Labe. Tak, musím kouknout do mapy. Nevím přesně, kde to je. Tak, tady to je tady. Tak. Česká Praha. Tak. Tady je Liberec. České pivo. Kozel. Tak, kouknu do mapy. Jo, co to je? Žehlička, co tady dělá? Vyhodím to. A mám po mapě. Kde se to vzalo? Ta díra. No, co tam zase vyvádí? Jdu se tam podívat nahoru. Ej, co tady děláš? Skupina. Co? Ej! Divoký byl, co je? Podívej, mám zničenou mapu. Co kecáš, to není ode mě, co dudneš? Ale ne, bylo to od tebe. Kurva, kde mám žehličku? No, já jsem ti to říkal. Prčic? Kde je? No, viděl jsem jí oknem. To nevadí, stejně to byl čínský krám. Vidíš? A šup, bokrem. Nevadí, stejně to je čínský krám. Ty děláš prádlo, jo? Uklízíš, jo? No, mám tu bordel. Tak to vypálíme. Jo, tím to půjde. Promiň, že se no, vidíš, vyklí. No, paráda. Tak, já ti pomůžu, donesu svůj. OK. Tak, drž to. Tak, já to zkusím zválet. Ale... to nejde. OK, pěkná. Jo, co postavíme? Uvidíš. Já to tady. Tam tuču. Já to přefiknu. Já to tady vytám, dírky. To bude krásný. No, a je to. Jo, odpočinem si, pojď, dáme si kafe. Ne, počkej, já to vyžehlím. Tak, já ti budu podávat. No, to je vymoženost. Lepší než ten čínský šmejt z trhu. Krásný. No, ono nic nevydrží. Tak, tady to je, tady, tak. 8. Hej. Hej. No, co? Otáčej s tím. A jo, sorry. Tak. Promiň. Tak já ti jsem se zamyslel do té křížovky teďka. Zase. Hej. Počkej. Jo, tohle. S tím.
ať máme něco Tak lepšího. já to tady spojím. Jasný. Uděláme takový dráp. Tak nám píst. Tyjo, ty jsi koumak. A je to. Já to zapojuju. Vidíš, už to jede. Super. Tak a jdeme luštit. Hmm. Tak tady je 3. Nejpopulárnější slovenská kapela. A to je Elán. A už to jede. Zahřívá. Teď se to hejbe. Co to je? Funguje to. A jo, jde to, vidíš to. A nemusíme nic dělat. To jsi to dobře vymyslel teda. A jdeme luštit. Máme čas. Konečná České konečná lesy. fáze života. Nasl. Jo, tak to netuším, co to může být. Smarák. Nejlepší 2, český klub. 3, 4, Sparta Praha. dobré 8. Jo, hlídáš to tam vůbec? Jo, hlídám. Ten systém se nějak zbláznil, pozor na tu židli. Co to dělá? No ty vole, Jak přihřívá? já seru na to, už tím dál. No, Co to je? co to bylo za ránu? Ty vole, Kabouška, ne? Nebo něco? ty křížovky jsou úplně vejpůl, podívej. A jo? Jak to? Hele, tady je křížovka na stěně. Aha. Jasný no. Ale která pasuje Jak správně. teda? Sakra. Ale spojíme tuto. No a je to. No. Asi to dává smysl. Super. A je Ale to. máme to hotový. Vyloštěno. Super. No, to Jo, je to je bordel. bordel. Podívej se na to. A dveře jsou kaput.